V závěru dnešního studia Šezníkem zamíříme do horkých ulic brazilského Ria. Tam vrcholí tradiční hlavní událost roku, karneval v Riu. Čtyřdenní slavnosti lákají nejen místní, ale také tisíce lidí ze všech koutů světa. Letos na této velkolepé události nechybí ani tanečnice, specialistka na sambo a vítězka Stardance Veronika Lálová, se kterou jsme nyní ve spojení. Dobrý den vám přeji do Brazílie. Krásný dobrý den. Vy už letos poprvé v kariéře tančíte v průvodu jako takzvaná musa, tedy můza, tanečnice, solistka. Jednak vám tomu gratuluji a jednak mi nějak řekněte, jak emotivní zážitek to je. A taky pod otázka, ještě vás čeká nějaký průvod. Děkuji moc krát. Muzou jsem po druhý, takže pro mě to bylo letos zase úplně něco jiného. A je to strašně krásný, je to nádherný zážitek, už jenom to, že mě mezi sebe ty Brazilce tady pustí, je pro mě neskutečná čest, takže se toho moc vážím. A když jsem přicházela na ten sambodrom, když už jsme šli jako moje taneční škola na to, tak jsem se úplně začala klepat a skoro mě začaly pít slzy, protože plný tribuny a opravdu nádherná atmosféra, všichni začnou tančit a zpívat a užívat si života, tak je to nádherný vidět takovou atmosféru a být tam. To je pro mě naprosto neuvěřitelné a splnění se. A na konci už to bylo trošku náročný, takže to se člověk cítí každou chvilku na tom samodromu úplně jiný emoce. Takže potom nemůžete ani skoro spát, protože se vám to všechno tak jako ještě promítá. Takže opravdu nádherný zážitek pro mě. Kolik kilometrů takto natančíte? Ta ulice sice měří asi nějakých 700-800 metrů, ale šla jsem to nějakých 40 minut. Myslím, že když jsem viděla hodiny, tak bylo 47 minut, protože 37 nic něco takového, protože ten čas je měřený. A taneční škola má vždycky určený čas, a protože je to soutěž, není to jenom promenáda, tak je to jedno z kritérií, který je hodnocený. Takže jsem se na to právě podívala, nějak mě to zajímalo a 40 minut tančit, musím říct, že nebylo vůbec jednoduchý. Ještě v kostýmu a v teplu, takže náročný to je, ale ono to všechny tyhle ty negativní věci tak nějak jako vezmu, ty krásné emoce, to, jak je to nádherný zážitek. Barva kostýmu se ladí třeba s barvou té taneční školy, kterou reprezentujete? Často, ale není tomu tak úplně vždycky. Já jsem letos měla fialovou modrou a taneční škola je modro-bílá. A hodně lidí si myslí, že ten kostým si vybírám sama, ale tomu tak úplně není. Vždycky ta taneční škola mi dá návrh, jak přesně musí barevně i jako střihově vypadat ten kostým. A já to musím dodržet. Vždycky teda se dělají kostýmy v Brazílii. Já jsem letos udělala takovou, požádala jsem o výjimku, protože v Brazílii tady se dělají kostýmy, řekla bych, méně kvalitní, než to dokážou třeba moje švadleny v Praze. Takže já jsem si letos kostým přivezla z České republiky a zase si ho odvezu. Takže náročný balení to bylo a ještě náročný balení bude. My tady máme i vaši fotografii, velmi vám to slušelo, ta čelinka, jak je těžká? Děkuji moc. Ta čelinka není, tahle taxus, co zrovna vidíte, není úplně tak těžká, ale bylo hodně náročné to teda, to se mi stalo asi 10 minut předtím, než jsem šla na sambodrom, že mi praskla gumička, která je vzadu. Takže jsme museli, naštěstí jako muza mám jednu osobu, která mi může pomoct, takže moje kamarádka z České republiky, která tady se mnou je, tak mi hnedka pomáhala a museli jsme to hodně přitáhnout a zatáhnout, protože kdyby třeba členka spadla, tak by to vlastně bylo, asi by to nebylo úplně vhodné zrovna na sambodromu. Takže jsme to museli přitáhnout takovým způsobem, že já jsem teda fakt už umírala a tu hlavu jsem musela mít hodinu vlastně připravenou předem. Takže na sobě skoro 2 hodiny to mít železa přivázaný, nebyla teda vůbec žádná strata, ještě teďka tady mám takový odlažený a sedřený kusy kůže, to zase z náhrdelníku. Takže vypadá to krásně, ale bude mi všechno zlato, co se cpětí, takže pod tím povrchem je to docela drsný. Jako musa si můžete volit ty prvky tance, tu choreografii podle svého uvážení a máte to jaksi nacvičeno, jaký prvek jde za kterým po sobě, anebo je to i improvizace na místě? Je to oboje dohromady, je to improvizace, protože jsem třeba měla českou vlajku, viděla jsem českou vlajku s turisty, kteří přijeli sem, který jsem tady průvodcovala s českou agenturou, takže zatím jsem vlastně šla a improvizovala, ale protože jsem studovala tu písničku, protože každá písnička má nějakým způsobem téma, má text,
takže určitě je potřeba jí znát dopředu. Takže jsem měla připravený nějaký prvky a měla jsem připravený test, takže určitě je to tak půl na půl choreografie, ale k tomu v podstatě nevím, kdy ten průvod půjde, kdy mě zastaví, takže je to i část improvizace, což já mám ráda. Já ráda improvizuju, takže to jsem se fakt naprosto užila. Už se toho dotkla, vy do Brazílie se vracíte nejen jako tanečnice, ale také jako průvodkyně cestovní kanceláře, tak jenom závěrem, kromě nádherného karnevalu, který končí, na co byste v Rio pozvala? Tak to je těžká otázka, protože v Rio toho je hodně, ale co bych teda vypítla, tak já se právě, jak jsem zmínila s cestovní agenturou Rio Cruise, si právě budu vytvářet program už na příští rok na karneval, protože bych chtěla zprostředkovat českým turistům ten krásný zážitek. A taky bych chtěla zprostředkovat dáma, kteří si užívají tanec, jak začátečníci, tak pokročilým, právě učit se sambu tady v Riu se mnou a s brazilskými tanečnicemi. Takže to jsou programy moje na příští rok a strašně se na to těším, protože cestování, tanec a průvodcování, oblíbené město, to je všechno dohromady a to mě baví. Takže pro mě naprosto krásná výměna, takže se modlím, aby všechno dopadlo. Tanečnice Veronika Lálová i zážitky z karnevalu v Riu. Moc děkuji za rozhovor, přeji krásný zbylý pobyt v Brazílii a nashledanou. Já moc krát děkuji za pozvání, mějte se hezky, nashledanou.